Jak nejlépe získat huge pety? To si v dnešním videu povíme. Takže v dnešním videu si řekneme, jak co nejrychleji, anebo spíš nejlépe získat huge pety. Některé metody budou zdarma, no a některé zase budou buď za peníze, anebo za robuxy. Takže v tomhle videu se najde každý, takže pokud chcete utratit nějaké robuxy, peníze, anebo chcete úplně jít cestou free to play, tak se dodívejte až do konce, protože dneska vám všechny možné metody řeknu. Tohle je teďka můj inventář s huge petama, nemám jich nějak extrémně moc, ale třeba na začátku, jak jsem začal hrát pet simulator, tak bych z tohohle byl úplně extrémně mimo a neřekl bych, že bych nikdy měl tolik huge petů. Pod různýma videama, kde právě huge pety nemám, jste se mě ptali, kde mi zmizeli, protože někdy je mám a někdy ne. Je to tím, že je prodávám na svém Discordu, no a rovnou tak se dostáváme k první metodě. No a to je si pety prostě koupit na Discordu, anebo prostě od nějakého člověka. Tahle metoda může být extrémně nebezpečná, protože samozřejmě vás ten druhý může skemnout, ale pokud víte od koho kupovat, no a nebo znáte někoho, kde je legit a víte, že nikoho ještě neskemnul ani neskemne, tak je to taky nejrychlejší metoda, jak získat huge peta. Jednou jsem udělal tu chybu a řekl jsem vám, od koho kupuju huge pety, no a právě ten člověk potom začal skemovat a hodně lidí mi psalo, že vlastně za to můžu já, protože jsem samozřejmě ve videu říkal, že ten člověk je legit, no a proto už nikdy neříkám, od koho kupuju huge pety nebo na jakém serveru kupuju huge pety. Je to právě kvůli tomu, aby vás nikdo neskemnul, i když vím, že ten člověk je legit a zrovna neskemuje, stát se může všechno, no a já potom za to nebudu brát zodpovědnost. Takže pokud nevíte, od koho koupit, určitě můžete kupovat ode mě, odkaz na Discord máte v popisku. Teďka se snažím dělat co nejpravidelněji restocky, to znamená, že furt nakupuju další huge pety, no a vy se vlastně potom můžete koupit ode mě, nemusíte se bát skemu, no a vám potom jenom stačí jít na můj Discord, kouknout se, co zrovna mám, no a potom mi napsat a já vám je samozřejmě prodám. Tohle by byla první metoda, no a druhá metoda je vlastně kupování huge petů za robuxy. Je to vlastně úplně to samé, akorát si ty pety nekupujete za reálné peníze, ale za robuxy. Někdo traduje tak, že jdete do post donate, no a tam mu vlastně donatenete nějakou částku, kterou on požaduje, a potom vám samozřejmě dá huge peta, pokud to není žádný scammer. Zase určitě netradujte s člověkem, kterého vůbec neznáte, anebo nevíte, jestli je legit nebo ne, protože právě takhle vás někdo může úplně jednoduše scamnout, no a potom samozřejmě už toho peta nebo robuxy nikdy neuvidíte. Za mě je lepší určitě kupovat za normální peníze, protože přece jenom pokud budete tradovat v post donate, tak tam je 30% poplatek na robuxy, no a tomu člověku to nepřijde hned, takže třeba někdo bude požadovat, abyste počkali, než mu to přijde. No a to samozřejmě může trvat klidně i týden, takže to není úplně nejrychlejší. No ale je možné, že třeba máte nějakou Robux gift card, no a v tom případě je to hned. No ale teďka se už konečně vrhneme na ty metody, které jsou úplně zdarma. Tím pádem tak úplně každý může získat zdarma huge peta. První možnost je prostě farmení, no a otevírání vajíček. A je tuhle metodu zná úplně každý, ale i tak vám ji řeknu, protože je to zároveň i jediná možnost, pokud nemáte gemy. Ve hře se teďka momentálně nachází 4 vajíčka plus 1 gift, ze kterých můžete získat huge peta. Můžete získat tuhle balonkovou kočku tady v Catworldu, potom můžete získat huge peta v téhle secret lokaci v Catworldu, no a to je tady tenhle zelený balonek a normální balonek. No a poslední huge pet z vajíčka vám může spadnout z tady tohle tropu piku dudulek, anebo můžete jít do tady téhle stodoly, která je vlastně secret lokace, no a tady vzadu se nachází druhé vajíčko, ze kterého můžete získat úplně to stejného huge peta. No a poslední možnost, nebo spíš poslední huge pet, který se dá získat zatím, je huge cupcake, no a ten vám padá z tady těchto dvou posledních dárečků, které jsou za to, že vlastně jenom hrajete hru. Šanci na to, že vám z tady těchto dvou dárečků padne huge cupcake, si můžete zvyšovat pomocí mastery levelu, no a to tady z free giftu, já mám teďka level 90, no a vidíte, že vlastně za level 30, 75 a 99 se vám zvýší šance. Takže pokud hrajete pořád pet simulator, farmíte tyhle dárečky a máte je na level 99, tak už máte nějakou šanci, že vám právě ten huge cupcake padne. Já už tu hru hraju fakt dlouho, no a zatím ještě ani jedno nepadlo, takže nevím, jak to funguje, nevím, jaká je to šance, ale myslím si, že je dost malá. Samozřejmě není to tak úplně jednoduché, protože z těch vajíček vám jen tak huge pet nepadne.
je to na extrémně dlouhou dobu, protože samozřejmě potřebujete farmit, no a není to úplně tak jednoduché, když nemáte žádné Game Passy a jste free-to-play hráč, protože free-to-play hráči to mají v té hře opravdu těžké. Jediný Game Pass ve hře, který vám zvýší šanci na huge peta, je tady tenhle Lucky Game Pass. No a samozřejmě pokud ho chcete získat rychleji, tak si musíte koupit buď Triple Hatch, anebo Octuple Hatch. Tyhle Game Passy jsou ale už extrémně drahé, takže pokud nemáte jen tak Robuxy a nechce se vám do téhle hry dávat Robuxy, tak radši tomu dejte více času, no a hrajte free-to-play. S boostama je většinou šance na huge pety 1-2 milionům, no ale samozřejmě si to můžete zvýšit pomocí boostu, no a Game Passu a ještě Mastery levelu. Takže zvažte sami, jestli vás tahle hra baví natolik, abyste třeba věnovali 2 týdny času, než vám padne nějaký huge pet. A 2 týdny říkám tak, že budete 24 hodin v kuse farmit, abyste vůbec toho peta získali. Není to fakt vůbec nic lehkého, no ale když fakt chcete, no a farmíte dostatečně času, tak ho jednou získanete. Tak je zrovna super výhodné si třeba počkat na nějaký lucky event, protože Preston občas dává třeba 2x větší luck, nebo někdy dokonce i 6x větší luck event, no a to vám potom huge peti padají o hodně rychleji. No a jako poslední metodu, kterou si dneska řekneme, no a jak můžete vlastně získat huge pety, je pomocí trading pazy, no a celkově pomocí tradení. Protože jak víte, tak v pet simulátoru můžete tradit pety za nějaké jiné pety, no a tak to funguje i s huge petama. Pokud máte dobrou nabídku, tak vám někdo může dát za to huge peta, no a můžete ho tak lehce získat. Většinou ale za normální pety vám jen tak někdo huge peta nedá, takže budete muset farmit ty nejlepší, co jsou zrovna ve hře, anebo pokud máte nějaké zajímavé exkluzivky, nějaké vzácnější, tak je můžete tradenout za huge peta. Takže hnedka, když půjdete do trading pazy, tak tady máte nějaké rovnou huge pety, když máte zrovna štěstí. Tady můžete vidět, že tenhle huge chlupa se tady prodává za 40,5 bilionů, anebo tenhle huge anime unicorn se prodává za 69 bilionů. Někdy budete mít štěstí a narazíte na server, kde jich více, no a někdy zase nebudete mít štěstí vůbec a narazíte na server, kde nejsou vůbec. Samozřejmě na tohle potřebujete gemy, no a abyste gemy získali zadarmo, tak to je zase na delší povídání. Potřebujete zase farmit nějaké nejsilnější pety, no a právě prodávat tady v trading paze. No a až si vyděláte dostatek gemů na huge pety, tak to můžete potom dělat úplně to stejné, akorát s huge petama. No a můžete je tak flipovat a různě si jima vydělávat. Trading pet simulátoru není úplně nejjednodušší, takže pokud jste začátečník a chcete hnedka vydělat biliony a biliony gemů, tak to není úplně tak jednoduché. Ale pomůže vám k tomu stránka Cosmic Values, která vám řekne všechny ceny petů pet simulátoru. No a tak můžete lehce určit, jestli se váš trade vyplatí, anebo za kolik máte vlastně prodávat pety. Kdybych vám tady měl vysvětlovat celý trading, tak jsem tady fakt nadlouho, takže to jenom takhle shrnu. No a můžete si to vyzkoušet sami, můžete si kouknout na nějaké jiné videa o tradingu. No a když se to naučíte, tak si můžete vydělat fakt spoustu gemů. No a popřípadě i reálných peněz, protože samozřejmě, když máte huge pety, tak je můžete prodat. No ale každopádně to by bylo asi pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, kolik huge petů máte vy. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.